Ahoj, vítejte u dalšího vysílání. Zdar. Tentokrát to bude poněkud netypické, protože hrajte nemáme s námi. Nemáme gamepady. Se mění na nehrajte s námi. Teď by se nabízelo, že vás můžeme trochu zkoušet obalamutit, že bychom tady třeba Pavlovi dali do ruky gamepad, aby předstíral, že gamepaduje. Abych mu chtěl dobrat takhle jako na jo, plochu. Ale to je dobrý, přesně, že by se jako přitom stihnul hrát něco jiného. Protože se podíváme na hru Little Nightmares, kterou my nemáme k dispozici v redakci, to ostatně myslím nemá žádný médium na světě v tuhle chvíli. Ale přesto, že to nebude komentování živýho hraní, bude to komentování mrtvýho záznamu, takzvaného mrtvého hraní, tak si myslím, že to je zajímavý a rozhodli jsme se k tomuhle tomu netypickému videu přistoupit z toho důvodu, že Pavel měl poměrně exkluzivní možnost podívat se na Little Nightmares v Polsku, psal si o tom článek a povídal si o tom v podcastu. Mimochodem mě mrzí, že ten článek si přečetlo poměrně málo z vás, takže bych na vás chtěl apelovat, abyste hned po skončení tohoto přenosu utíkali na hry a ještě pořád to najdete jako v poutáku. Tam na vás dokonce čeká, jako je to nahoře, prostě stačí jenom na to kliknout a není to ani moc dlouhý, má to jenom nějakých 7000 znaků, takže jako jděte do toho, je to dobrý článek. A tohle video není nějaký video, který by tam Pavel prostě jenom tak dostal, nebo který by někde nafasoval nějaký jako prostě anonymní gameplay záběry. Tohle je autentický záznam Pavlova snažení, ano, který byl v některých momentech tak autentický, že jsem ho svými digitálními nůžkami prostříhal, případně zrychlil, protože v některých legračních momentech Pavel opakovaně umíral a přišlo mu, že by to na vás mohlo být příliš. Tak na takový momenty vás upozorníme. Jinak tohle video samotný je samozřejmě živý, takže jako klasicky budeme sledovat chat u nás na hrej.cz a možná mrknu i na YouTube, takže my jsme měli možnost to i předtočit celý tohleto video, nebo ho jenom okomentovat ty Pavlovy záběry, ale já jsem si řekl, že toho živáku využijem právě z toho důvodu, že je možný se Pavla na něco doptat. Jasně. Co třeba by nás samotný během tohoto vysílání nenapadlo a v tom zmíněném článku nemuselo zaznít. Přesně je to tak. Je to tak. Takže neumím si představit, že by tam jako něco nezaznělo, protože ten článek je opravdu hodně pečlivý. Jako i když je tak krátký. I když je tak krátký. A Pavel nám prostě to bude vyprávět, my si tady pustíme ten záznam, tak jak si na to budeš vzpomínat, co se tam dělo, přesně jaký tak to bylo a tak dál. Ještě upozorním na samý začátek, že pro vaše dobro jsem například po úmrtí prostříhal loadingy, který, jak Pavel upozorňoval, byly v té testovací verzi hodně, hodně zdlouhavý. Ale je to něco, o čem jsme mluvili v podcastu, je to i něco, co jsem psal do toho článku, vývojáři nebo respektive teda prezentující sami nás upozornili na to, že nahrávací časy a částečně umělá inteligence je v tomhle tom preview buildu jako ještě problematická, ty nahrávací časy jsou fakt extrémní, jo. Proto jsme teda prokrátili, ale na druhou stranu slibovali, že Day One patch tohleto opraví. Takže já doufám, že teď právě jako pracují na tom Day One patchi. No a že ta verze s Day One patchem bude tak svižná jako ta naše. Speciální ano, moje editor's cut verze Little Nightmares. To by bylo fakt super, no, to by bylo vážně, vážně skvělý. No, uvidíte sami. Já si myslím, že asi bez nějakého dlouhého dalšího úvodu se do toho můžeme pustit. Kde se to schovává? Pod hrou? Schovává se to pod scénou 6, protože já jsem to nechtěl spát do hry, já jsem jako chtěl, aby to bylo jako trochu jako mimo. Tak já možná jenom tomu trochu přidám zvuk. Jasně. A zároveň vás vybídnu, abyste eventuálně zvuk okomentovali, jestli není moc nahlas nebo moc potichu. A já si myslím, že možná bude, že já tady do toho sáhnu, čověče, a zkusím ho dát takhle. Dobře, teď jsem do něj sáhnul, když tak dejte vědět, jestli to má být víc nebo míň, já si to tady nechám a jasně. Je třeba říct, že zjevně ta ukázka, to, co nám poskytli, asi není úplný začátek. Neviděli jsme intro ani nic podobného. Mm-hmm. Prostě když jsem zasednul ke konzoli, byla přede mnou ta obrazovka, kterou jste viděli. Myslím, tohle je fakt jako autentické, jak jsem to hrál. Dostal jsem pokyn, že mám dát resume game, ne new game a už jsem se do toho pustil. Mm-hmm. Jak jsem říkal, Little Nightmares je 3D skákačka s logickýma prvkama, která by se asi nejde
nejlíbila připodobnit k tomu Unravelu loňskýmu. Mm-hmm. Nicméně tady autoři prostě mnohem víc sází na nějaký hororový nebo tísnivý prvky. Hlavní hrdinkou je tato malá holčička, která se jmenuje Six, nějakýho jako... Six s někým nebo Six s tvrdým? Je Six s někým, ale není jisté, jestli je šestá z devíti nebo z kolika. Ta hra je v podstatě koncipovaná tak, že vy vždycky v těch jednotlivých obrazovkách jste nucený vyřešit nějaký problém, potažmo popasovat se s nepřítelem, což si ukážeme posléze. Nemáš nějak moc jako možností, co dělat. Ta holčička nemá žádné zbraně a tak dále. Jediná věc, kterou nosí... Mrcha. Jediná věc, kterou nosí v kapsičce, tak je zapalovač, který ti často, no, který vám často pomůže v těch méně osvětlených prostorech. Přitom takové věci nepatří dětem do rukou. No, přesně tak, no, ale tak jako... My to protože jsi tak maličky, to tam nějak vysvětlím, že jsi abnormálně malej, nejen, že jsi holčička, ale... Ta holčička byla unesená a... Zmenšená. No, je nucená pracovat v nějakém takovém jako komplexu, který se jmenuje Chrtán, pro jeho zvláštní obyvatele, který za chvíli uvidíme a ten jako ta velikost toho prostředí je uspůsobená jim. Aha, takže... Aha. Takže ty bys měl být vlastně normální velikosti a všechno ostatní abnormálně velký. Filipe, tobě odpovídám na otázku, na jaké platformy hra vyšla, že zatím nevyšla, vychází koncem měsíce a to na PC, PS4 a Xbox One. Původně měla to být PlayStation exkluzivita. Přesně tak, původně to vznikalo v podstatě pod hlavičkou Sony Interactive. Jmenoval se ten titul Hunger, jo. Ale on byl docela dlouho ve vývoji, 3 roky mám pocit. Asi od roku 2004. V roce 2014 ho rozhodně jakoby oznámili, pak dlouho nic a loni, tuším někdy v srpnu nebo v září, se znova objevil, vyplaval na povrch už pod novým jménem, v podstatě prožil jaký relaunch. Nebo... A vydavatelem je nakonec Bandai Namco. Přesně tak. A v chatu si nám stěžují, že zvuk není skoro slyšet. Já se obávám, že jako ono toho zvuku tam nebude. Počkej, já to zkusím. Ono to totiž proto my jsme si nebyli úplně jistý. Já ho přidávám teď. Protože ono to v zvukově bylo hodně minimalistický. Já si myslím, že tam bylo nějaký ambientní, nějaký to šumění, že občas se tam něco to asi bude slyšet, jak ona cape těma zřejmě bosejma nohama. Ale... Tak před chvíličkou jsem přidal, jak jsem říkal teď, tak eventuálně můžu přidat ještě o trochu, kdyby se vám to nezdálo. Tohle to zjevně nešlo, já jsem zkoušel si třeba nepůjde vyskočit na to otevírání těch dveří a něco s nima udělat, ale to neklaplo. Paprikon říká, že by ho zajímal soundtrack. Já se teda přiznám, že si ho jakoby nevybavuju z toho hraní, ale čímž jako nutně nemyslím, že je špatný. Jo. Fakt je, že já jsem jako to hrál v nějakým mírném presu, že víš, že máš jako omezený čas, chceš z toho vidět co nejvíc a tak dále. Hrál jsem na PS4. Hrál jsem na PS4, ty záběry pochází z klasický PlayStation 4. A nahrávali jsme to přímo tím způsobem, jakým si můžete záznam své sirky nahrát i vy. Jo. Takže není to žádný externí program. Byly to teda, prostě... to znamená, jsou to nějaký kolika, 10, 15, 15 minutový bloky, mezi kterýma zřejmě jako zaregistrujete nějaký střih, i přesto, že Jirkovi digitální nůžky jsou velmi nenápadné. Ulan Bátr se ptá, jestli je to ta hra, ze které bylo video s tím divným strašidelným kuchařem. Jo, já myslím, že je to jo, ona, že to ano, ty kuchařové tam v té hře jakoby figurou, ale tady v té ukázce ho neuvidíme. Uvidíme ale jinýho nepřítele. Host 74 říká, zvuk klidně ještě přidejte, tak vytáhnu to na maximum tady, pak už by tady byl jenom alternativní způsob. Teď jsem to vytáhl, tak snad to bude lepší nebo ideální, doufejme, pak už bych tady musel si hrát s nějakým alternativním nastavením. Já už jsem to střílel, tak jsem koukal, že je ta hra taková nezvykle tichá, ale ono to pak občas umí zaskočit tím, že se tam ozve nějaký jako hlasitější zvuk a nebyl jsem si jistý, aby nám bylo rozumět. Deepik LFC se ptá, jestli se u takový hry člověk může bát. Nedovedu si představit, že bych se u toho bál aspoň trošku. Hele, já si taky nemyslím, že je to horor v takovém měřítku, jaký nám nabídne třeba, já nevím, Outlast 2 nebo to prostě Resident Evil. To je spíš jako u toho Inside, že u toho jsi taky takový jako znepokojený nebo nervózní. Má to tísnivou atmosféru, já si myslím, že až uvidíte ty nepřátelé, zejména třeba uslyšíte zvuky, které vydávají, tak vám z toho dobře nebude. Ale myslím si, že jako většina té atmosféry spíš plyne z toho, že ta holčička je malá, že o ní máte mít obavu a že ji chcete dostat do bezpečí.
Teď jsem si všim, Pavle, že ty jsi nám tam nedal kameru a možná ji diváci postrádají, tak já jsem v rychlosti loupnu, ale na maličký moment to bude znamenat, že tady takhle budeme velikánský. A už jsme maličko, je to dobrý. Protože pak, aby náhodou někdo nás jako nepostrádal, nebyl smutný, že tam nejsme vidět. Paprikon říká, že mu to připomíná Unravel. Já myslím, že Unravel je jedna z těch her, která se bude hodně v souvislosti s Little Nightmares skloňovat. Myslím si, že to bude i to Limbo, i ten Inside. Prostě Unravel to připomíná spíš tou 3D grafikou, Inside nebo Limbo spíš tou stylizací. Vy máte za úkol v každý té obrazovce vyřešit ten postup dál, nějakým způsobem interagovat s prostředím a díky tomu se posunout o něco dál. Ta hra má poměrně minimalistické ovládání, v podstatě vy s tou holčičkou můžete jenom skákat a nebo manipulovat s předmětama, občas prostě s nima třeba hodit a tak dále. No, tady se zrovna skutečný holčičky, ano, tady se zrovna projevuje můj skill v házení klíčů. Mm-hmm. Je to fakt super. Já mám takový pocit, že se tam někdo jako stěžoval, že dneska neuvidí obtížnost na Jirku. Ale hrál jsem to na Jirku. Jednu část jsme tam speciálně jako nechali, že jsme po něj chtěli celou vystříhnout, že tam Pavel asi šestkrát po svět zemřel, a pak jsme si řekli, že bychom se na to mohli podívat, jsme to jenom zrychlili jako pro účely tohoto vysílání. Vypadá to strašně hezky, říká host 596. Na cvícení je ta plovoucí kamera super, jen mi připadá, že to ovládání i do hloubky vypadá trochu nešťastně. Co na to, Pavel, na to ovládání? Ale já to mě to taky zaujalo, jasně, že jo? To jsme se tady spolu o tom povídali. V drtivý většině případů, který, nebo co jsem zatím mohl hrát, tak to problém není. Ta hra s tím pracuje poměrně jako v pořádku, ale je tam jedna pasáž a tu uvidíte a je to právě ta, kterou Jirka potom jako výrazně zrychlil, nebo možná jako část z ní úplně vystřihnul, kdy vy se musíte poměrně rychle propléct prostředím, který reaguje na to, když se něčeho dotknete, v podstatě jako by si měl tam prokličkovat nějaký panenky nebo něco takového, a když do nich strčíš, tak si tě ten nepřítel všimne. A tam to jako... To je další vynikající to. A tam to jako haprovalo. To byla právě ta scéna, kterou jsem popisoval i v tom článku, že tady mi to ovládání nepřišlo tak úplně OK. Ale jinak to má docela minimalistický had, respektive tam skoro není. Tam není žádný, informace jako... jsou takový, jako jenom občas se ti tam něco zobrazí, což svým způsobem je, někdo může vnímat tak, že ho ta hra nechá na holičkách, ale zase jako takový zajímavý. Chtěl upozornit na to, že jako... Ano, máme v Plzni výtahy, nechtěl bych to, ale já jsem úplně zapomněl, že když vlezeš do výtahu, tak pořád jako musíš stisknout tlačítko, aby si někam jel, jo, což prostě tady může působit mírně jako zmateně. A, co s výtahem? Ano, prostě. Co s výtahem, s tou nic zapálíme toho medvěda, nebo já nevím, ale asi ho radši vezmu a sepnu s ním tamhle to tlačítko. Host 491 nás zdraví z nemocničního lůžka v Berouně a my ti hoste 491 přejeme, aby se co nejdřív uzdravil a stal se opět hostem 500. Ano, a já bych chtěl říct, že Beroun je hrozně hezký město a vždycky, když jedu kolem, nebo teda já tam jezdím vlastně tam denně, tak si říkám, že tady bych tak chtěl bydlet, prostě Beroun je jaký sexy město. Říkáš to takhle tímhletím, no, zastřeným hlasem Humphrey Bogarda, vlastně já bych tak chtěl bydlet prostě. Tady nebo v Casablance, nevím přesně ještě. Paprikon říká, že dubbing ani titulky nejsou potřeba, je to pravda, ta hra je úplně tichá, svůj příběh nebo děj vypráví vyloženě jako jenom situačně. Tohle to je scéna, kterou jsem popisoval i v tom článku, že najednou ona z ničeho nic dostane jako hlad, ty prostě běží, ona se drží za bříško. Je to hlad? No asi jo, jako chvíli jsem si myslel, že to je třeba průjem, nebo že rodí, ale zjevně je to hlad, protože za chviličku uvidíš, na co se vrhne. A já si říkám, s ohledem na to, že ta hra se původně jmenovala Hunger, že jestli ten mechanismus se v té hře bude nějakým způsobem opakovat, jestli jako... Tam bude mít nějaký, a taky jak je spouštěný, jestli náhodně, se bude objevovat nahodile, anebo právě jenom v nějakých předepsaných momentech. Je pravda, že ten původní titul jako nasvědčoval tomu, že by to mělo být nějaký klíčový mechanismus. Tak je otázka, co tam z toho teda zbylo, nebo jestli třeba i ježiš, neříkám, že sní tu myš. Ne, ono tam sní nějaký tenhle ten... Flak masa. A neuvězní to, ta věc? No, tak hádej.
To je vidět, že holčička hrála málo videoher, no, protože jinak by si nevlezla do klece. Mimochodem tyhle ty dlouhé ruce a prsty a tak dále, to je podle mě jeden z takových jako poznávacích znamení. Často se tam objevuje ten motiv a tím, že ten jejich majitel je takhle jako často mimo záběr a většinou tu ruku, tak to si myslím, že je jako částečně takým jako původcem právě té hororové atmosféry. Jo, to určitě k té atmosféře prostě přispívá hezky, to je zajímavé, že to je nějaký jako neviditelný zlo, který tam takhle šátrá. Filip říká, že má rád hry, který příběh vypráví, nebo takový hry, ve kterých příběh vypráví samotná hra, není dlouhý, nutný dlouhý povídání, s čímž já souhlasím, taky to mám rád, když jako ne, že by ten příběh vyloženě byl nejednoznačný, ale tak, aby se dal interpretovat ze samotného gameplay a neposouval se příběh dál jenom prostřednictvím animací. Co měli autoři za předchozí tituly, to je samozřejmě dobrá otázka. Oni hlavně pomáhali. Oni jsou ze Skandinávie. Jsou z Malmö. Jo, ze Švédska. No, ze Švédska. A oni pomáhali Studio Sumo Digital. No, oni pomáhali dokonce i s těma předchozími. Aha. Oni dělali nějaký DLCčka rozhodně pro jedničku a dvojku. A mám pocit, že se podíleli i na Little Big Planet pro PSPčko, ale 100% na tom pro Vitu. S touhletou sérií jsou tak nějak jako spjatý, což možná jako může být nějakým způsobem důvod, proč si vybrali zrovna tenhle žánr, že? Tak jako nějaká kádle skákačka. A co to je mimochodem za engine? To jsi někde registroval? Jako to jsem neregistroval, ale univerzální, skoro bych jako se nebál říct, že je možná jejich, že si ho vyvinuli sami. Tak tady jsou opět jako okamžiky zoufalství, kde jako zjevně naprosto jednoduchý úkol jsem se snažil řešit složitě, což je, to je mimochodem jako docela symptomatický pro ten můj postup, protože když jsem se jako tam někde zasek a následně prostě přišel vývojář a říkal mi, ne, to děje takhle, tak to vždycky bylo tak, že já jsem se ten problém snažil řešit mnohem složitěji, myslel jsem si, že bude mnohem jako komplexnější, chápu, než ve skutečnosti byl. Vím, že až teprve, když by třeba si hra myslela, že nevíš, takže ti napoví nějakou informací. Jak to bude s dílkou hry, to nevíme, to asi oni neříkali. Já bych jako nečekal nějaký velký epický. Já bych prostě se nevěděl, by to bylo kolem 4 hodin, jako, že protože to dost často tyhle hodin, ty věci bývají. Je to zajímavé, že už je to vlastně druhý titul takovýho malej velkej v krátký době, který se Sony vzdala, že jo? Předtím to bylo Rime, taky původně exkluzivita pro PlayStation a teďka vychází na všechny platformy. Tohle by mě docela zajímalo, co k tomu Sonyáky vedlo, že se hru vlastně od téměř first party studia nakonec rozhodli hodit přes palubu. Konec konců Bandai, že jo, Namco, to je jako silný partner, takže ty v tom museli nějaký potenciál vidět, jestli třeba, nevím, Sony byla znuděna tím, že ten vývoj trval díl, než si představovali, nebo něco takového, nebo se nějak rozešla ta vize, ale mezi tím oznámením, to, že to vydává Bandai Namco, a vydáním už neuplynula tak dlouhá doba, že jestli člověk říká, no, to už by Sony dva roky to platila, no, tak to už ten poslední rok jako mohli vydržet. Tak ten střih, který jste teďka možná zaregistrovali, ten nebyl daný tím, že bych zemřel, to jenom uplynulo těch prvních 15 minut, po kterých jsme museli začít nahrávat znova. Tady vidíme prvního oškliváka, který je slepej, což jsem zjistil až po chvíli, ale za to velice dobře slyší. Tady příspěvek od Paprikona mi připomněl, že ta hra má překvapivě sběratelku. Na to jsme taky koukali. Má sběratelku s figurkou. Tu sběratelku nám v Polsku velice pyšně jako ukazovali. Ale nevěnovali. Ale nevěnovali, bohužel. A to je první úmrtí. Tady bude zkrácený právě ten loading. Tady jsme fakt vystřihli několik dlouhých sekund. Že to tak jako vypadá, že to se říct, že ten loading měl prostě přes minutu. Prostě fakt, nevím, jestli to bylo dan tím, že jsem fakt jako to hrál, že pod tlakem nějakým způsobem jsem chtěl prostě vidět z té hry co nejvíc, ale vždycky, když se mi tohleto přihodilo, tak se ten čas úplně neskutečně vlek. Stupňovala se obtížnost těch úkolů, který řešíš? Já si ani jakoby nemyslím, že by byly nějak jako extrémně náročné nebo těžký, jo. Prostě myslím si, že tam jako asi nastanou chvíle, kdy bude třeba jako zapřemýšlet víc, ale
třeba jeden ze zákysů, který tam u mě nastal, byl jednoznačně daný tím, že jsem nedokázal identifikovat v prostředí místo, jako, nebo v podstatě předmět, který funguje jako žebřík. Já jsem si myslel, že jako je to jenom další dekorace, ale jako nevěděl jsem, že se tam tudy dá prostě jít dál. Tak. Tady už by si člověk myslel, že má vyhráno. No, bylo to těsný, ale povedlo se. Jasně. Tím prostředím, jak je to takový minimalistický, je tam minimum těch v podstatě interaktivních předmětů a zároveň díky tomu ty předměty nemusí být nějak speciálně označený a dojde ti, že zřejmě tu věc máš k něčemu použít. Mě to taky připomíná ten loňský Insight, který byl samozřejmě tak, to je věda, grafika, ale jasně. Prostě... Došel si pro tebe ještě. Ještě si pro tebe dojde. Naštěstí teda hned na další pokus už jsem byl obezřetnější a řekl jsem si, že asi není potřeba ten poklop vytahovat až tak moc nahoru, že se možná obejdu i s menší škvírkou. Zajímavý je, že ten checkpoint teda nebyl hned za tím malým průlezem, že to nechalo opakovat tuhle tu sekvenci, no ale ty už si s tím zdá se poradil. Ako je to takový nepříjemný, když takhle okolo tebe šátrá. Fakt je, že je tam jedna situace, asi taky samozřejmě uvidíme v tom videu, kdy ta kolize nefunguje úplně dobře, že prostě jako ta ruka je přímo na té postavičce, ale ty neděláš nic špatně, takže jako ta hra to neregistruje jako tvoji chybu a ten nepřítel tě jakoby nevidí, ale nastane to vlastně v situaci, kdy jste spolu uzavřený na velice jako malém prostoru, takže... Je ta hra kromě toho, že teda má být trochu strašlená i krvavé? Má to nějaký doporučený věk? Nebo? Co jsem viděl, tak krvavá není. Není tam jako nic brutálního nebo nějak jako extrémně násilného, takže... Teda pokud vám nevadí, že malé holčičky jí syrové maso, které před chvílí ohlodávaly krysy, což by taky někoho mohlo třeba pohoršit. Ale ten někdo bys nebyl ty. Ano. Jedna z věcí, která třeba jako mi trošku chyběla během toho hraní, nebo jsem ji zjistil až poměrně pozdě, je to, že jsem fakt dlouho nevěděl, že ta Six umí běhat. Jo, což mi ta hra nějak neřekla a až ty vývojáři se s tím pochlubili až docela pozdě. Tím, že jsme nezačínali od začátku, já jsem se ani nemohl podívat vlastně na žádný options a takhle, byl tam k dispozici jenom papírek s velice jako zkratkovitým schématem ovládání, který nám ale v podstatě řeklo jenom to, že se skáče přes křížek a manipulovat s předmětama můžeš přes R2. L2 se plížíš a tak dále, no a běh je v podstatě poměrně netypicky na čtverečku, že držíš čtvereček a pak ta postavička běží. Tohle je další jakoby místo, na kterém jsem se docela zasek. Možná jako pro spoustu lidí překvapivě, protože to řešení je jakoby snadný, že? Ty víš, kam máš jít, ale tady je podstatný se prostě jakoby nezaseknout. Jako vzít to naraz, prostě vůbec nikde se nezastavovat, ani když máš pocit, že když seš na tom kufru, tak je to v pohodě a můžeš zase... Protože jenom ztrácíš čas. Tak tam byl právě nějaký tam byl střih. Přesně tak. Musím říct, že ta scéna je teda jako docela pěkná s těma botama, jo, jsou tam jako naházený, tak jako záhadně. Říkáš, co pak to je jako za místo? Je to podle tebe spíš logická hra nebo spíš skákačka? No, jako
zdráhal bych se to asi nazvat skákačkou v pravém slova smyslu, že ten platforming tam není jako tak důležitý, jako dejme tomu v Ratchetovi nebo v Yooka-Laylee, že jo, který známe, takže asi větší důraz kladou ty vývojáři prostě na ty logické problémy, ale myslím si, že jako úplně největší důraz je prostě kladený na tu atmosféru, že vy jako se tam máte tak jako příjemně občas potrápit, ale spíš vám chtějí jakoby odvyprávět příběh zase vás ne tak úplně mučit. Jdou nepřátelé nějak porazit, nebo vždycky člověk musí obejít, po případě jim utéct? Zase z toho, co jsem viděl, tak uvidíte za chvíli, prostě, jak jsem říkal, ta Six nemá k dispozici žádné zbraně, takže je třeba být potichu. Tohle je mimochodem ta scéna, o který jsem před chvílí mluvil. Já jsem si to myslel. Jo, on tady s náma teďka pojede ve výtahu a tady to vlastně vidíš, že vlastně by mě měl najít, ale možná je to tím, že se tě nedotknul teda tou dlaní, ale jako, že mi prošla, nevím, co to, zápěstí nebo loket. Tím modelem, ale každopádně to chyba. Musím říct, že ty potvory, no, minimálně ty jejich obličeje, jsou jako dobře navržen. Třeba ten by se rozhodně nestratil v žádném Silent Hillu, kdyby měl jako jenom tu tvář. No taky to divný proporce, že jo, toho těla, no, malinkatý nožičky, obrovská hlava, ty dlouhý pracky. Vidíte, když činil, a ten je sám po sobě strašidelný. No, ale ten se nám bude ještě chudit. No, hosté 142, myslím si, že spíš ne, ale... To je odpověď na otázku, jestli je hra vhodná pro hraní s malými dětmi, konkrétně věk 6 let. Jako to, že říkáme, že není nějak zvlášť strašidelná, to je sice pravda, ale... Není ani pro děti. Není ani pro děti, no. No, já myslím, že by z toho děti mohli mít slušnou noční můru, ani ne tak během toho hraní, třeba jako spíš posléze. A ta noční můra by nemusela být malá. Dost na tom, že pod postelí malých dětí bydlí klaun, nebo tak, ještě aby tam bydleli tyhle ty kuchaři. Tohle je jedno z těch nejproblematičtějších míst, se kterýma jsem se setkal, to je to, o čem jsem mluvil, jsou ty pany, kterým se potom musíš vyhnout. Je docela hezký, že ten pohyb té kamery a to, že se jako díváš nahoru nebo dolů, to ovládáš sám, to není jakoby dan hrou, to máš normálně na pravý analogový páčce, takže si můžeš jako to prostředí docela dobře okouknout. Támhle ta panenka, která je schovaná vedle té bedny, tak to je podle mě nějaký collectible nebo něco takového, protože já jsem jí tam později během svého snažení na to přijít na další cestu, jsem jí rozbil a ozval se jako zvláštní zvuk, takže si myslím, že by to mohlo být to. Já tady teďka bloudím a tady to je právě ten příklad, kdy jsem jako fakt nevěděl, že to místo, který hledám, je žebřík a ne jenom další prostě nějaká součást toho. No, tady i ta hloubka toho prostředí mohla být pro někoho matoucí. Právě, já jsem si říkal, že dozadu a pak doprava nebo něco takového, ale samozřejmě ta kamera tady trochu zkresluje. To byla moje logická úvaha zrovna tak. Je to hra na normální PS4. To je odpověď pro Papriko, na kterým se hra líbí a ptal se na to, jestli to není z Pročka, ale jak už jsme řekli, je to klasická PS4, navíc teda v 720, protože ten záznam je pořízený v 720, takže pokud se vám hra i tak líbí, tak je to asi pro ní před vydáním dobrou vizitkou. Jsou ve hře nějaký nápovědy pro případ, že člověk na nějaké hádence se zasekne na delší dobu? No, tak už tam bylo vidět, že když se dlouho třeba kejval na tom... No, ale člověče, to si říkám, jestli není dan tím, že to bylo třeba poprvé, co se můžeš na něčem houpat. Aha, jo, to byla jakoby kontextová nápověda k ovládání, protože jinak, ačkoliv jsem se přesně na nějakém místě třeba pohyboval delší dobu, tak tam nic takového jako nevybylo. Je možné, že
to třeba v plném hře bude, jo, že to vývoj. Na druhou stranu způsobem... takovou nápověru bys asi nenašel ani v Inside, ani v Limbo, pokud si vzpomínám, a ani Unravel ti, myslím, nějak nenapovídá. Ne, to je pravda. Tady jsem prostě už pak přemýšlel, jako co teda, jestli mám někam hodit toho medvěda a nahoře ho nějak jako vylákat, vystrnadit, nebo co s tím. Ano, teď to hraješ trochu na Jirku. Takže tohle to, co jsme minuli, ten trám, to je v podstatě ten žebřík, ano, po kterém to je ty ten musíš žebřík. Vylíst. A jako já nevím, jo, možná by to pro někoho bylo úplně jasné, nebo by to okamžitě zkusil, ale opravdu jako myslím si, že mám nějaký zkušenosti s hrama, ale tohle to pro mě bylo velký překvapení. Musím říct, že se mi třeba hodně líbí ten efekt toho zapalovače, že jako hezky osvětluje to. Jo, to je dobrý, jak se tomu vždycky tak vyhneš. Ono je to tam snad trochu naznačený tím, že je tam, když to člověk ví, už vidět ten výkus v té podlaze, že tam zase díky té hloubce patrný, že tam bude otevřený ten prostor, ale celkem chápu, že je to něco, co se snadno na poprvý přehlídne. Tak dlouho na to přijdeš? Hele, nepřišel jsem na to, řekl mi to nějaký hodný člověk, ale už přišel Polák. Přišel Polák, tady se to stalo. Teď mi asi něco říká, takže já samozřejmě jako... Jsi ty blbej Čechu, musíš jít nahoru. To je naposledy, co seš tady, říkám, mě naposledy makal. Pavel. Jo, Pavel, že já jsem tam vlastně byl zapsaný s dvojitým V a s přeškrtnutým L. No a teď jako by se zdálo, že je to vlastně strašně jednoduchý, že tamhle hodíš toho medvěda s těma činelama. No jasně, to je jednoduchý. Tadyhle zrůďák si toho všimne. Ty sakle fikaně proplížíš, no a... Teď je bonzlitě figurky. Bonzlitě figurky, no. A šuplíky taky vydávají nějaký zvuky, předpokládám, když se takhle vrtí. Ajajajajajajaj. A člověče, nemáš to špatně. No a tohle to byla chyba ovládání, protože prostě si chtěl jít nahoru, a ona skočila. To potěší. A přitom jsi to měl tak dobře rozjetý zrovna v tomhle kole. Tak se podíváme na tvý další pokusy. Jasně, tady už jsi smysleli, jak víš, jak na to. To se tam moc daleko nedostal. A jestli tohle každý odděloval minutový loading, tak to už ti asi slušně tekly nervy. Tak kam pak? Ne. Tak další pokus. Tady už jsem byl fakt jako hodně vynervovaný. No. Každý další pokus horší než ten předchozí, to mi něco připomíná. Vítej v mém světě. Ne. Tady už deprese prostě v koutě. Tak přeci jen. Tak ale to byl taky jako roleplay, takhle nějak jsem tam seděl, mezi tím jsem si teda došel nějaký Red Bull nebo něco takovýho, čeho jsem byl fakt jako silně demotivovaný, ale teď už by to mělo snad vyjít. Tohle byl teda v podstatě jediný nepřítel, na kterýho si ty narazil, že by si s ním takhle byl konfrontovaný, nebo tam byl ještě nějaký? No byl, tak byl tam jakoby, jo, jako myslíš druh nepřítel? No, druh nepřítel. Jasně, ne, tak to tam byl jenom tenhle ten. Dobrý, teď už se dílo povedlo. Vidíš, a přitom ten první, jako, jak říkáš, nepřízeň ovládání tě připravilo o tvůj první a jako vlastně nejúspěšnější rán asi na tu lampu, ne? Ne, musíš zatlačit. No tak to, abych skočil radostně do zpátky na ní. Jsem myslel, že to je nějaký jako zhupovadlo. Ale Noxus říká, ještě by to k tomu chtěl hudbu z Grotesky. Já jsem to říkal, že tam máme dát toho Bennyho Hilla. A já jsem říkal, že by to určitě někdo pak zabanoval, jakože práva a teda, a já nevím co všechno. To je pravda. Filip říká, že to korektní moc není, protože to staví na stereotypu, že slepí lidé dobře slyší, ale já myslím, že tady nebo je to jako v tom prostředí to asi jako úplně není nejvážnější chyba. No takhle si taky Pavel otvírá domů, když přijde. To je takzvaný plzeňský styl. Tak, tady je další zřejmě takovýhle jako typ nepřítele, on vypadá pořád stejně, ano. Ale tenhle
ty to teďka neslyšíš, jo? Ale ty hodiny čas od času začnou jako být a on má zjevně migrénu. A samozřejmě, když máš migrénu, tak to poslední, co chceš, je být v místnosti plný hodin, který co pár vteřin prostě začnou... A nebo když jsi kapitán Hulk, tak nechceš být v místnosti plný hodin. Vlastně nechceš být ani v dosahu žádný hodin. Ten je z toho teda na nervy chudák. Já ani nevím, proč jsem... Jo, aha, vlastně. No, bylo těsný, protože to zrovna asi přestalo ty hodiny vydávat zvuky. Zásadní otázka, jestli se ti hra líbila, teda. No, líbila se mi moc, já se strašně těším, ona vychází už teďka jako... Hashtag na Jirku, jo. Ona vychází už teďka koncem dubna. A já se na ní fakt těším, jsem zvědavej na ten celkový příběh a na to, jak si povede i v nějakých delších časových úsecích, než jenom v tom, co jsem si mohl vyzkoušet. To u takovýhle hry je vždycky totiž důležitý v kombinaci s tou dílkou, jak moc je potřeba jí dávkovat, nebo jak dlouho tě na jeden zátah třeba zabaví, jestli si ji pak dáváš jenom po menších částech, nebo jestli je dostatečně atraktivní i na to třeba jako hrát 2-3 hodiny v kuse. Tady asi dostane palbu z těch hodin, co? Nebo ne? Myslím, že ho tam... Já, jako... já nedostanu teďka palbu. No, ne. Já, něco mi říká, že jsme v konečném úseku, veď? Jo, tady už budeme končit. Tady Pavla nás posadili zpátky do letadla a poslali ho do Prahy. Jasně, no. Tady nám řekli, že už si to máme uložit a... A vypadnout. No jo, tak to bylo vončo. Kratší než obvykle bylo tohle Hrajte s námi, ve kterém jsme navíc ani nehráli. Máme za sebou 37 minut cca. A asi můžeš vyslat nějaké poselství závěrem a pak to ukončíme, protože... Tak poselství závěrem je stejný jako poselství na začátku. Běžte si teďka přečíst ty dojmy, prostě, že jsou komplexní, jsou hezký, prostě, určitě v nich nechybí ani špetka mého tradičního humoru, měli byste jim věnovat pozornost. A co se týče Little Nightmares, mám takový dojem, že ta hra vychází 28. dubna. Mm-hmm. Nechci určitě teda, je to někdy koncem toho měsíce. Ale je to koncem měsíce, těším se na ní, je to asi titul, na který se v dubnu těším nejvíc, takže až přijde, tak ho podrobím podrobnému zkoumání a pak ho ohodnotím. Ano, ten obraz, jak se houpe, to je, protože Pavel má ve zvyku odkládat si ruce na stůl a pak dělá tohleto. I když jím, tak mám prostě jako lopty na stole. Ne, to fakt musíte být Pavel, to je jako, aby jsme tematicky to měli k tomu dnešnímu vysílání, tak jsme všichni na lodi takhle trochu, no. A Noxu se ptá, jestli budeme hru hrát v Let's Play, až vyjde, ale to je samozřejmě vysoce pravděpodobný, i když náš kalendář je aktuálně extrémně nabitý, ať už jde o vysílání nebo o články, protože bychom chtěli vysílat ještě a zítra budeme Old Time Hockey, že jo? Ano, zítra je Old Time Hockey. Snake Pass chceme nějak vysílat, Children of the Galaxy bychom někdy rádi vysílali. Je to víc, viď? Ještě mnohem víc. No tak jako... Kde začít a kde skončit, protože toho teďka vyšlo Keep, vyšla recenze a třeba bychom se na to taky mohli trochu podívat. Trochu mě mrzí, že nemáme ten Bulletstorm, ale to vás mrzet nemusí, protože obsahu bude ještě víc než dost. Zítra vyjde další článek velký na webu. Dneska je to spíš o novinkách a o tomto vysílání. Ještě nevíme přesně, co to bude, ale ani trochu nepřeháníme, když říkáme, že máme v tuhle chvíli v administraci 7 nebo 8 hotových článků a bohužel je musíme posečkat s jejich vydáváním, protože nemůžeme vydávat jednoduše s ohledem na rozpočet tak často a tak rychle a v takovém množství, jak bychom si přáli, tak teďka budu muset trošku rozvážit, co upřednostnit, ale čeká na vás fakt spousta zajímavých materiálů. Jenom aby jsme nalákali, tak můžeme říct, že právě... Je tam třeba ten Old Time Hockey, je tam ten Old Time Hockey, jsou tam dojmy z toho Children of the Galaxy, jsou tam dojmy ještě z něčeho, vy? Conan už ne, to už jsme naštěstí vydali. Ale je tam třeba Pamela od Vojty, je tam Kona od Honzy Konfršta. To je recenze, přibude tam od Vojty ještě Snake Pass. No prostě je toho Je toho až hanba. Spousta. Tak jo,
Tak to je v skutku vše pro tuto chvíli. Hold, tohle vysílání je kratší, ale i když končíme o nějakých 20 minut dřív než obvykle, tak asi by nemělo smysl tady jen tak plácat prázdnou slámu. Ne, že bychom hráli Bobotan jako na kameru. My si máme ten kabel, takový ten special, ale to asi ne, viď. A navíc, když hrajeme na kameru, nám to nejde. Takže... Jo, a mimochodem, jestli jste slyšeli poslední podcast a, my, a pořád ještě si myslíte, že David je rekordman, tak to není pravda, protože já mám 175 high score, což je bod, do kterého už se nikdo z redakce nedostane a hlavně já už jsem skončil, já už teďka jako hraju jenom fofetan, takže já jsem ten doživotní šampion. Co teďka jako se ujme, protože Pavel sice hraje... Fofetan, ale já jsem přešel na Dodotan, který má mnohem blíž k Bobotanovi, takže je podle mě lepší. Tak uvidíme. Povídáme si o tom ve čtvrtek. Jo? Dobře. No dobře, tak jo. Tak jo. Mějte se fajn. To je všechno. Mějte se hezky. Uvidíme se zítra u All Time Hockey, to by mohlo být hodně výživný, to bychom se tady mohli vystřídat ve třech i s Davidem, protože všichni určitě budou chtít něco říct a něco ukázat předvést svůj oblíbený manšaft. No jasně, ale vy mě musíte naučit ten fígl, takovou tu fintičku, za který jako vždycky padají góly, protože jako bez toho to nemá smysl, to jsem minule prohrál 8-0. Pro koho to nemá smysl, no, pro koho. Tak jo, a uslyšíme se v pátek, i když je státní svátek, nebo Velikonoce, nebo nějaká taková křesťanská záležitost, tak, hele, na moře jsme. Tak, a to jsem nebyl já. To jsi nebyl ty. Tak podcast se předtočí ve čtvrtek. Jako vždycky. Jako vždy. Jako vždy. Tak to je v skutku vše. Mějte se hezky. Mějte se rádi. Mazejte si přečíst na web nějakou novinku, kromě Pavla článku, třeba o Knights of the Old Republic. Ale hlavně ten můj článek. Ale hlavně ten Pavlův článek. Ahoj. Čus.